Takže zdobení vaší páskou. Vezmeme fotku, připravíme naši pásku, vezmeme, najdeme začátek, lehce uděláme. Tak, kdo chce šetřit, vezme vaši pásku od strany, od začátku pěkně. Tak. Vaši pásky jsou vlastně zdobící papírové pásky původem z Japonska. A takhle krásně, jednoduše to nazdobíme. Páska se, když se nám přichytí, lze velice dobře udělat. Asi v podstatě je demontovat, aniž by nějak výrazně poškodila tu věc, kterou zdobíme. Já používám šíři 15 v délce 10 metrů, což vystačí na spoustu zdobení. Dobře se kombinuje. Tak, vidíte třeba napojování. Není nějak, tady jsme to trošku přijeli, tak to tam nadzvedneme, srovnáme, trošku zahladím prstem. A je to. A máme krásně nazdobenýho Ondřeje.